Dobře, Matěj. Taky jsi to vyjel. Je to makačka. Co je, kluci? Tamo. Aha, tak si ohol přes vačko ty kořeny. A jedeme z Raškovic. Tak, chceme jet na ropičku přes Kotář na prašivou, na velkou prašivou a malou prašivou, pak po červené dolů. Ale je už hodně hodin, tak nevíme, jestli to stihneme, jestli nezatmíme. Tak hoši, já jdem. Směr na ropička. Kdo bude první, všem kupuje pivo? Ano, doprava. Máme tady krásný podzim. Člověk si musí vybírat tu nejméně náročnou stopu. Jsme tož pauza. Nemá prachy na pivo, no, tak zpomalil. On je drž grešle. Kupil si nové kolo. Studánka, voda. Rock Machine Zart 50. Má to i tachometr, takže myslím, že super kolo. Co? Za to rovinku už asi bude ten nejprvší úsek, ne? Jo, tam bude to. Tak to je nejprvší úsek. Kdo vyjede, tak je dobrý. Minule jsem to tlačil. Tyvo, teplutké. Kráva. Ty vole, to je prudký jak cip. To může dát jenom kulhavy. Tady už je rovinka. Vyjel jsem to. Ale myslím, že mi srdce vyskočí. Matěj to taky nevzdává, bere se s tím. 12 kolečko se hodí do beskyt. Huj. Ano, a Kelis 2x10 převodů vůbec nejede do kopce. Jednoplacka vede na plné čáře. A tam už je vidět ropička. A už je to po rovině. Dobře, Matěj. Taky jsi to vyjel. Je to makačka. Napište do komentářů, že to tady vyšlape. Jako, nevěděli jsme úplně nahoru, ale tu je to po rovině. Strom byl tady, no. Odbočíme vlevo. Zase ty klacky. Hropička chata. Takže jsme na ropičce a jedeme na prašivou. Turistická chata 6 km. Tak jdem po červené. Takže jedeme vlevo po červené. Praší.
To byla jazda. To byla drncovačka. Jaká drncovačka, vole, ať máš nové kolo, to musíš žehlit, vole. Že dost to ustřelovalo pezama, to jsem se prašilo. Paráda. 40 km mám zavířovat. 3-4 sekundy. Kdy mi to kolo dám před a píča se má co dělat, abych to ustal. Hlavně neplnit tu odbočku vpravo. Krásně na horách. Podzim. Sluníčko svítí. Pěkně se práší. Vpravo! Co je, kluci? Trošku technický trail. A stojíme. Co to bečka, no? Se dalo projet, kluci, normálně. Andra, mám zavřený batě? Jo. Paráda. Jo. Ucha by to chtěl najet znovu a čistou jízdu dát. Co je? Co je? Co nejde? Tyvo, to jsou fejly dneska. Ježiš, tady máme další ty vole hardware, to zase dáme, ajajaj. Co máš? To už dneska nikdo nechce. Jsi u ohle zpřázovačku nebo něco? Co se ti stalo? Za kasetu mu spal řetěz. Co je? Zase? Zase. A proč přázuješ, chlapci? Zase, jsi to samo. Aha, tak si u ohle zpřázovačku ty kořeny. No, tak ty řetěz. Je to o jedno méně. Tak to je v píči, vole. Je to 1.12, vole. Nádhera. Počasíčko vyšlo. Slunko je nahoře ještě. Ale za chvíli bude tma. Tma. To byly záběry sekané. Byl drop. Čau. Kotar rozcestník. A že prašivá 3 km, tak máme polovinu. Pokračujeme po červené. Sundali jsme si bundy a zase je zima. Tak, sad už poslední. Ale kdo mám chybí, ne? Jo, on zpomalil. Tak, přede mnou Žermanice. A Havířov. To už je v podstatě, co by kamenem dohodil. To se odlítává. Tak kudy vede červená? Myslím, že vpravo, ne? Takže stále po červené. Peklo. A tam jsou také
Tak. Jdem dolů. Velká prašiva. A teď pojedeme z kopce až na Žarbanky. Hej, víš co, já jsem zjistil, že na tomhle bajku nemusíš brzdit. Malá prašivá. A nestrasíme to. Sakra. Tak, to bajkaři vzali. Bolelý norce, brzdy pracujou. Tybo, máš rozbité koleno? Co? Co se mu stalo? Gál se takové bomby, až mi to šlehlo do nohy. Tak jsme to přežili ve zdraví a jdeme do Olmu. Namontovat světla a jdem. Světla namontované. Čau. Teď vypněte nás, prosím, ať nebolí Ahoj. Vás hlava. Čau. Tak příště čau.